Jste ve vztahu, ale cítíte se pod psa. Nemáte vůbec žádnou energii a většinu času se zde trápíte. Jak je vůbec možné, že jsme v toxických vztazích a nejsme schopni z nich odejít? A jak vlastně poznat toxický protějšek nebo partnera? Tak na to se zaměříme v dnešním videu. Je pro mě až neuvěřitelné, jak moc se může změnit žena ve vztahu s toxickým partnerem. Ještě než ho potkala, tak byla svobodomyslná, byla veselá, byla šťastná, byla sebevědomá a měla své sny. Od momentu, kdy začala být s toxickým partnerem, tak začala ztrácet sebevědomí, přibrala na váze a prostě přestala zářit. Jak je to možné? Pokud přestanete vedle svého partnera kvést, zářit a být šťastná, tak si na to dejte velký pozor, protože se doopravdy může jednat o toxického partnera a je potřeba s tím něco udělat. To, co mým klientkám vždy doporučuji, je soustředit se na sebe a vlastně zjistit příčinu toho, proč já jsem se vůbec dostala do vztahu s toxickým partnerem. Vám bych doporučila můj online coachingový kurz Generální úklid života, který vám pomůže si uklidit v hlavě a uklidit i v těle, ale zároveň nabít sebevědomí a zjistit si, proč jsme si vlastně přitáhli toxického partnera do našeho života. Manipulace patří mezi nekalé komunikační techniky a existují dva druhy manipulátorů. První skupina jsou nevědomí manipulátoři. To jsou většinou lidé, kteří nemají moc vysokou vztahovou inteligenci a pomocí manipulace chtějí někoho dostat tam, kam potřebují, ale vlastně si toho nejsou vědomi. Druhou skupinou jsou vědomí manipulátoři a ty jsou podle mého názoru mnohem více nebezpeční. To znamená, oni vědí, že vás manipulují a využívají k tomu dvě základní emoce. Emoci strachu a emoci viny. To znamená, že kdykoliv se se svým protějškem cítíte ustrašení anebo máte pocit viny, je dost pravděpodobné, že s vámi manipuluje a jedná se o toxického partnera. Když jsme s někým v partnerství, jsme s ním poměrně intenzivním propojení, a to nejenom z hlediska toho materiálního a hmotného, ale také energetického. A to je rovina, která je poměrně důležitá a lidé na ní zapomínají. Samozřejmě zde platí, že pokud žiju s toxickým partnerem, který mě třeba jenom vysává a manipuluje, zcela zákonitě to bude mít obrovský vliv na moji životní energii, na moji vitalitu a také na moji psychosomatiku. To znamená, že dříve či později přijde do mého života únava, bolest anebo bohužel i nemoc. Váš protějšek je extrémní workoholik, sportovec nebo má třeba děti z prvního manželství, které jsou pro něj vždy na prvním místě. Suma sumárum, co vám chci říci? Vy pro něj na prvním místě nejste a vždy je tam něco anebo někdo jiný. Možná se tomu budete divit, ale i tohle je toxický partner, protože já jsem přesvědčená o tom, že máme mít vedle sebe člověka, pro kterého jsme doopravdy nejdůležitější a jsme pro něj na prvním místě. A pokud zde náš protějšek má něco nebo někoho jiného, tak nás to dříve či později začne vysávat a začneme ve vztahu prožívat toxické emoce, jako je třeba bezmoc, smutek anebo dokonce i pocit křivdy. Tak, dnes jsme probrali hlavní znaky toxického protějšku nebo partnera. Možná si teďka říkáte, že asi s takovým člověkem žijete a potřebovali byste udělat nějakou změnu. Připravuji pro vás nový článek a nové video, kde vám dám praktický návod na to, jak vystoupit z partnerství s toxickým partnerem anebo protějškem a můžete ho čekat už velice brzy. No a pokud na sobě chcete začít pracovat už teď, můžete si stáhnout můj online coachingový kurz Generální úklid života anebo se samozřejmě objednat na osobní konzultaci, a to jak ke mně, tak k mému týmu koučů. Mějte se hezky a těším se na vás zase za týden.